Zdravím všichni, já jsem Noky Zák a vítám u dalšího roky, já jsem zbyl na naší mesko s Rem, já jsem jmenuje House of Sunday, já jsem Limited Live, odběra zvoneček a mě nějaké tkrcání, já jsme na to, okay, to stará hra. Zdravím všichni, všichni se, odběra se Noky Zák a vítám u nového videjka, se zbyl na naší mesko s Rem, dneska se jdeme na středy na dvě, tak přátelé, dostala nové update, dostala hra, dostala update. Zase teraz jakože se samozřejmě zahrajem. Zdravím všichni pšenice, hodobrý, já jsem Noky Zák, a i tam další hrovky, já se připomínám, že dneska se jdeme středy na X, je to přátelé, jsem na nový update. Zdravím všichni pšenice, já jsem Noky Zák, a i tam další sledinky, já se připomínám, že dneska se jdeme středy na X, toho je celá hra, přátelé, co se připravil. Zdravím všichni pšenice, já jsem Noky Zák, a i tam další hrovky, já se připomínám, že dneska se jdeme středy na X, toho je schůl, to přátelé, aby nějaké odkrycování, já se připomínám, že dneska se jdeme středy na X, je to dalšího dílu, dalšího pokračování ze Slendery, to je celá jednička, je to pro diváci, je to jednička, na Google Play to stojí peníze a na trojice to stojí zdarma. Vykačovat živany, to odběrá, dáme si play. Já vítám u dalšího dílu naší horové série, to sledujeme, to je celá jednička. Vykačovat živany, to odběrá, dáme si play, dáme si celá dvojku, měl části jsem dohrál celá jedničku, tačí ho klikuji kanál Toky, zakne play, jsou tam nové videa. I starší videa, i novější videa, dáme si play. Máme tu diváci, trochu jináčí úvod, máme tu hrovku, kterou jsem nehrál, skoro 8 měsíců jsem ji nehrál. A jsem natáčil, je to sledina, celá dvojka. Vykačívaj živá, dej to odběra, dáme si play. Za lidi, já jsem Tomky Zák, já vás vítám u dalšího dílu naší horové série, je to sledina z chul. Vykačívaj živá, dej to odběr a dáme si play. Podíváci, já jsem Tomky Zák, já vás vítám u nového videa. Dneska tu máme další speciální horovku, kterou jsem ještě nehrál. Hraju to poprvé v životě, je to sledina Forest. Vykačívaj živá, dej to odběr a dáme si play. OK, dámy a pánové, na mém kanále Tomky Zák se vrací stará série. Je to slanina, máme tu další díl. Dneska diváci si zadáme roku, kterou jsem ji natáčel. Je to slanina 2D. Vykačívaj živá, dej to odběr a dáme si AC. OK, dámy a pánové, já vítám u nového videa. Máme tu další horovku, která se jmenuje slanina Free Version. Je to odvůrce, developer, vykačívaj živá, dej to odběr a dáme si play. OK, dámy a pánové, moje jméno je Tomky Zák, já vítám u dalšího dílu naší staré série, to jsem se natáčel, jsem ji dohrál, ale vyšel nový update, je to celá rýčka, slanina, dáme si diváci play. Dámy a pánové, diváci, sledující, moje jméno je Tomky Zák, já vítám u dalšího dílu slanina, do celá vykačívaj živá, dej to odběr a dáme si play, milé části jsme hráli celá rýčku, bylo to s novým updatem, dneska diváci dám celá dvojku, pro diváci budeme hrát celá trojku, vykačívaj živá, dej to odběr. Zda lidi, moje jméno je Tomky Zák, dneska tu máme původní úvod, dneska diváci tu máme další díl naší dlouhé série, je to slanina, dneska diváci tu máme rovku, která se jmenuje slanina do celár, vykačíme živá, dej to odběr a dáme si plemeno části, jsme hráli celá dvojku, jsme to diváci nedorali, hráli jsme celá jedničku, kde jsem to dohrál, dneska diváci jen celá trojku a to znamená, že hrajeme v nemocnici, dáme si play. OK, na mě a pánové, moje jméno je Tomky Zák a říkám rovky, která se jmenuje slanina do forest, vykačíme živá, dej to odběr a dáme si diváci play. Tak diváci, vás vítám u dnešního videa, moje jméno je Tomky Zák, všechno znáte. Dneska diváci tu máme novější video ze starší rovky, která se jmenuje slanina The Hilt Off. Tu rovku natáčí jeden youtuber, ten se jmenuje Asimister. Vykačíme živá, dej to odběr a dáme si play. OK, dámy a pánové, moje jméno je Tomky Zák, já jsem youtuber, co točí rovky na mobil, Evelyn, Granny, Slanina, Ted Wins. Dneska diváci vás vítám v novější videa ze starší rovky, kterou možná znáte. Tady to rovka natáčel Asimister, je to slanina Asylum, vykačíme živá, dej to odběr a dáme si play. OK, dámy a pánové, moje jméno je Tomky Zák, já jsem youtuber, co točí rovky na mobil, Evelyn, Granny, Slanina, Ted Wins. Dneska diváci vás vítám v novější videa ze starší rovky, kterou možná znáte. Tady to rovka natáčel Asimister, je to slanina Asylum, vykačíme živá, dej to odběr a dáme si play. Dáme si easy, bojo, ta rovka dneska končí, celkově ten playlist končí, už jsem dodal všechny rovky, kromě slaniny X. Nevadí, prostě ta rovka dneska končí, ten rovce je Granny, respektive to Angie, je tu i dcera slaniny a je tu slanina, dámy a pánové. Takže máme tu sbírat nějaké klučíky, mám tu životy, tak pro mě. Bohužel diváci, tahle hrovka dneska končí, protože jsem zjistil, že všechny hrovky od ruce developer jsem dohrál, takže všechny slendiny už jsem dohrál, jak celá rýničku, i celá dvojku, i taky slendinu celá free, taky slendinu version, slendinu 2D, slendinu school, slendinu hill, slendinu forest a tak pro mě diváci jsem dohrál skoro všechny hrovky, kromě slendiny X, ale nevadí,
Prosím diváci, ta lorka se končí, takže jenom si to užijete tohle videjko, dejte klik na like, odběr a zvoneček, like mi nejde ani osnovnutí, jde mi o tom, musím vydávat videjka na YouTube a tak pro mě diváci. Dáme si, resumy diváci, taková smutná zpráva pro mě, smutná zpráva pro mě diváci, protože já natáčím na můj kanál hodně často slaninu, je to skvělá, mě diváci baví, tenhle čas diváci nic není, můžeme asi dále, tu je Angie, to chceme správně, to je velká lokace, tu je ta místnost, my se spavnujeme, to pro mě, prostě nacházíme se, jede v nemocnici, tu je další lokace, nějaký jumpscary, papírek diváci, jsem pásti diváci, okej, okay, jsem pásti. Sice nás není to ani no NG, to je ta výborná zpráva, máme tu hodně lokaci, zkusím mu preskumat, diváci, tu nic není, takže diváci, nás není to ani jednou, takže by to mělo být snad v pohodě, takže můžeme asi dále preskumat nějakou lokaci. Diváci, tu nás jítne, to je pravda, tu nás jítla, tady ta NG a pánové, respektive můžeme asi dále, sice mám málo životu, ale nevadí, bude to krátká série na jeden díl, to znamená diváci, že už nebudu natáčet žádný díly ze slaniny, pokud nebude ani žádný update, tak prostě máme tu klučík, to je výjimkauci, úplně skvělí diváci, máme tu životy, takže ty životy rád využiju na 100%, pokud diváci bude nějaký update, tak to taky natočím, ale jinak diváci, to nemá co natáčet, už jsem nedal všechny díly ze slaniny, žádné body tam nejsou, nebo tak podobně něco diváci, ale bohužel, tahle série, nebo tenhle playlist dneska končí, to znamená, že bude možná i další díly, i pokračování nějakých těch hodovek, jako například Granny 5, i Granny odkáme na panové, bude to úžasná hra, skvělá hra, tu je nějaký vozík, je to skvělá hra diváci, bohužel tahle série dneska končí, bude to smutné videjko, možná diváci to ještě upravíme, to se uvidí, máme zatím jeden papírek, pak je znamená panové, tak se to má správně číst, Edgy jde stále za mnou, máme zatím jeden klučík, diváci, diváci by se dali nějak využít, nějaká lokace, tu jsem vlastně diváci byl, nebo vlastně jsem použil ten klučík, to je velká mapa za prvé a za druhé máme papírek, to je ta výborná zpráva. Door is locked, přátelé, máme papírek, druhý papírek, tu je životy, tu je lokace, nic nebude, možná nějaký klučík, asi diváci ne, můžeme jít dále, dneska se mi darí, dneska se mi natáčení úplně skvěle, dá si tam pánové ráčkem, upravka rýka smolnější, musím dát papírky, ta části papírek bude. Jako diváci, mám jeden klučík, slanina, to je ta špatná zpráva, mám klučík, který jsem rád použil na nějaké lokace, dejte kyně like, odběr a zvoneče, 500 lajků a těším se slanutí, by mě potěšilo, pokud na to diváci, tak nevadí, prostě lajky a slanutí mi nejde. Nevím o to diváci, že budu natáčet videa na YouTube, o tom jde, životy, help me, preskoumat nějakou lokaci, kde by tu stát něco mohlo být na panové, máme Pages 2 lumeno 8, mám si rád z 8 papírku. To je finální hodovka od Lucid Developer. Vidíme si, že ještě jedna hodovka je, to je na počítač, ale bohužel nemám počítač, takže tu hodovku asi toho stále nebudu diváci, protože toto je finální verzion, diváci, finální video ze slaniny, takže to znamená, že toto je poslední díl, tyto skvělé úžasné hodovky. Ještě jedna hodovka od Lucid Developer, je to myslím, že na počítač, ale bohužel nemůžu to stahovat, protože nemám diváci počítač, takže asi to padá, nic se nestalo diváci, asi můžeme dále. To je velká nemocnice, pánové, nacházíme se v nemocnici, máme životy, máme sbírat kůčiky, papírky, to je skvělá rána, mě a pánové, mě se zatím ta léra líbí. Tu jsem vlastně byl, jo, tu jsem byl, se nebyl, to je pro mě nová lokace, pro vás určitě ne. Tuto ruku natáčel asi mister, taky dohrál, mě a pánové, asi mister, hraje taky Slendinu, i Granny, i Emanan, i Tetvíc. Žilorovku myslím, že dohrál, tu jsem vlastně byl, tu jsou ty místnosti, já to nechci dát, panové, nemám žádné papírky nebo klučíky, to je ta hlavní místnost, tu jsem vlastně byl, tady použiju klučík, v této části jsem nebyl, tu něco určitě bude být, zase jsem potkal ani Angie, papírek, slanina, to je dobrá zpráva, dámy a pánové, to je vynikající, chtěl jsem prostě na to čivějku a stalo se diváci, prostě jsem YouTuber, co točí hodovky na mobil, všichni znáte, i simulátory točí i někdy moje songy, smutné videjka, speciální videjka, dneska se mi darí, zatím máme ještě papriky 8, to by stalo taky mělo být pohodě. Ok, já si ty věci se sami zavírají, to je ta špatná zpráva této hodovky, ale tato hodovka je skvělá, nacházíme se v nemocnici, je tu jen Angie i Slendina, i Nina, dámy a pánové, je to dcera Slendiny, taky pomůže 8 mister. Můžeme asi dále preskoumat nějakou lokaci, tu jsem vlastně byl a tady máme panové je Angie, já to nechci riskovat, protože já nevím, kde jsou ty poslední zbytek papírku, to je prvé a za druhé nevím, kde je ta místnost, kde je dcera Slendiny, dámy a pánové, já to nechci nějak riskovat, ale můžeme asi dále, máme nějaké životy, to je ta dobrá zpráva, dámy a pánové, tu je něco, prosím. Ok, já si,
Edgy někam šla, to byla taková divná textura, já to nechci dát na panové, já chodím fuk dokola jako kretén a upřímně diváci, já nevím, kam mám jít, nebo kde jsem byl, tyto dveře se sami otevírají, takže asi nic na panové, že tu lokaci jsem vlastně byl, tu je Slendina, kámo ne, Slendina tu zase otravuje, zase mě to diváci otravuje, v této části by mohla být i možná dcera Slendiny. To by znamenalo, že by to bylo super a možná bychom našli novou lokaci na panové, co vlastně byl, tu je nějaká nová lokace na panové, what the fuck, kámo, já nevím, co mám dělat, nebo kam mám jít, to určitě nevím, ale zatím jsem neviděl ani Slendinu, ani Angie, tu diváci je možná nová lokace i pro mě, i pro vás, znamená panové, je to něco? Ty části diváci jsem byl vlastně, tam asi nemám jít, tam nic zvoličů není, ani papírek, nic takového tam není. Chci najít poslední 4 papírky na panové, Angie, pokud já se to zkusím okcát, bude to fungovat raz. Tak děláci, zatím je nejítla Angie ani jednou, respektive nazítla, ale je to podstatný. Nazítla papírek, neďváci, mám málo životu, takže musím utéct spíš, protože je tu sice Angie, máme klučík, to je ta podstatná část, a ten papírek, papír děláci, máme papírek nebo ten klučík, to papírek na panové. Máme zatím 6 papírku 8, to je ta výborná zpráva. Zase je tu NG, já se totálně lekám, prostě já to nechci rád. Podíváci, v této části nic nebude, máme help me, máme životy, podíváci. Yes, přátelé, nic jsme nedělali, máme životy, to je ta podstatná část. Máme konečně životy, máme help a můžu diváci konečně preskoumat nějakou lokaci, kde jsem vlastně nebyl. Přijmu tu lokaci, diváci, je tu vlastně celé té lokaci. Asi ne, můžeme zpátky na zpátečku, protože tu je naše Angie, respektive to Angie na panové. Můžeme asi dále, to trilogie, to jsem vlastně byl, nebo diváci, to je pro mě nová lokace, je na panové, tu je zase Angie, prosím, je to něco, prosím, té lokaci. Je to velká nemocnice, tu bude možná ta Slendina na panové, tu Slendina, je to tak diváci, to je Slendina, to je dítě, Slendina na panové, to je dítě, Slendiny, nemám sice papírek, to je ta špatná zpráva, to je obraz. Tu je Slendina a Angie, papírek, diváci, tu je Angie a Slendina a to je diváci dcera Slendiny, takže je to potvrzené. Dá to do sebe, dámy a pánové, dá to všechno do sebe. Nevíte ten papírek, nevíte co je poslední zamčené dveře, máme klučík, dneska bude sice další videjko, já jsem to tak chtěl udělat, protože dneska diváci bohužel tohle série končí, budu zpátky. Ne, Slendina! Mám malo životu, diváci, mám malo životu, jeden hit a jsem mrtvý, já pánové, jeden hit a jsem mrtvý. Ne, mám malo životu, sakriš, mám malo životu, poslední hit a jsem mrtvý, dámy a pánové. Říkám to na rovinu, diváci, poslední hit a jsem mrtvý, dámy a pánové, to nechci riskovat, prostě, je to prostě nějaký život, cokoliv, jaký help, prosím. Asi diváci ne, kámo ne, musím utéct pryč. Nemám životy, prosím, nějaký životy, cokoliv. Životy, yes, přátelé, máme životy, konečně, máme životy, Slendina. Kámo, já to nechci riskovat, nemám papírek, to za prvé a za druhé, nevím, jestli to je poslední dveře zamčené, takže máme papíry, nemám pánové, tady vlastně nemůžu jít, to je ta svodná zpráva, můžu se dívat jít. Nemůžu, musím najít ty hlavní dveře, pánové, musím najít ty klučíky, respektive musím najít ty papírky. Dneska to půjde, zatím nevím, kde je Angie, já to fakt vidět nechci, prostě dneska bude další videjko, tím jsem zmizený. Zase diváci mi otravuje Angie, já to nechci riskovat, prostě nemám papírek, cokoliv diváci, nemám papírek prostě, asi můžem dále. Respektive máme klučík, který jsem chtěl nějakým způsobem použít, ale nevím, kam mám použít. Nebo tak něco diváci, já nevím, co mám dělat, je to velká nemocnice, za prvé je tu Angie, za druhé je tu Slendina a obojí mě otravují, respektive ty postavy mě otravují, jakože co chvilku, divná textura, pánové, divná textura. To jsem vlastně byl, tu nikdy diváci možná není, já nevím, prostě rau diváci, furt do kolečka chodím jako kretén, já upřímně nevím, je ten poslední papírek. Já jsem to chtěl nějakým způsobem zjistit, ale diváci, upřímně já nevím, je ten papírek. Teda se možná respawnuje, teda se restartuje, to znamená diváci, že ty papírky jsou na každém jináčím místě. To by dávalo velký smysl, protože každá hra, když se dám nějakou rovku, třeba Granny nebo Slendinu, nebo Evernan, tak ty itemy se respawnují prostě jsou na každém jináčím místě. O to je diváci ta hra, aby se respawnovala, resetovat tak pro mě, takže je to skvělý pocit. Že hraju tuhle rovku, zase tu engine challenge, bude hit, asi diváci ne. To jsem vlastně měl diváci, já nevím, prostě hraju, když nemám poslední papírek, nemám ten paget, na pánové, to jsem vlastně měl, já nevím, kdo jsem všude byl, na pánové, sorry, mluvám se, jestli to bude další videjko, ale nevím prostě, je ten poslední papírek, já jsem to chtěl zjistit, ale bohužel nemám papírek, to je ta špatná zpráva i pro mě maximálně.
je tu Engie, takže budu chodit do kolečka jako kreten, je to velká mapa, bohužel tu mapa není jako Slendinie X, i možná Slendinie celá dvojice, ta mapa už byla na mapa nové. Tu jsem vlastně byl, nebo nebyl diváci, já nevím, jsem všude byl. Ok, diváci, jsme tady zpátky, kdyby ten papírek možná to vždycky mohl být. Dneska bude prostě další videjko, jsem tím smízený, a pánové. Dneska bude další videjko, jsem si spokojený. Je tu žádný helm, tak něco papírek tu diváci není, ale já se nebojím, nikdy ho nikdy ne diváci. Tu je Engie, a pánové, tu je Engie. Tyhle části diváci nic není, ale můžeme asi dále preskomovat nějakou lokaci, kde jsem vlastně nebyl nebo byl. Já diváci nevím, jestli už nebyl. Tu jsem vlastně byl. Slendina, běž do rýti. Zase mě to otravuje, zase mě to otravuje diváci. Životy, to si rád vezmu. Papír diváci nemám, to je ta špatná zpráva. Zase tu Slendina. Zase mě to otravuje. Ten jaký skere dopadal, ne. Kámo, já to nechci rád. Ty vole, zase mě to otravuje Slendina. Kámo, ne. Nemám ten papírek. Jeden papírek. Nemám, pánové, jeden papírek. Papírek, prosím, asi diváci ne, prosím, ten papírek, zase mě to otravuje, kámo, já to nechci rád, já se bojím, ty vole ne, já to nechci rád, prostě rád dopadla ne, to je jaká těžká rád, budu na diváci za mě restart, protože to jsou dneska do rád, protože je to poslední série, protože dneska tady to ruka končí, tak jsou to prostě do rád, dámy a pánové, jsou to prostě do rád, je to Slendina, dámy a pánové, Asylum, je to Sklárovka, zatím se mi to líbí, to Sklárovka, jsem vlastně byl, tak kde jsem nebyl, dámy a pánové, kde jsem nebyl, to je ta druhá část, kde jsem nebyl, to se bude zkoumat všechny lokace, kde by tu snad papírek, mohl by, čemu ten vlastně ten klučík použiju, když nevím diváci, čemu ten klučík vlastně je, to je ta špatná zpráva, to máme životy, to je ta vynikající zpráva, a papír diváci je, nebo není, diváci, papírek tu, bohužel to lokaci není, ale můžeme asi dále preskoumat nějakou lokaci, zkusím preskoumat všechny lokace, kdyby tu stále něco mohl. Papírek, diváci, máme papírek, to je vynikající Slendina, ne, kámo ne, ty vole, já jsem se dopadal, ale kámo ne, já to nechci dát, ty vole, nemusím utéct pryč, co se právě děje, to ruce, já diváci nevím, ale musím utéct pryč, kámo, moje srdíčko, já to nechci dát, kámo, já se bojím, ty vole, moje srdíčko, já pokud asi pukne, dám já panu, praskne, můj nějaký infarkt, dám já panu, to nechci rád, prostě, ty vole, já se lekám, dost často, tady ta rovky Slendina, kámo, já to nechci rád, opadele, ne, ale dneska je konec diváci, takže si to užijte, až do konce, tohle videjko na pánové, takže je to skvělá. Sklárovka na pánové, bohužel dneska končila, nevadí, prostě bude i další nová série, nový playlistu, to záleží taky na mě, dámy a pánové, můžeme asi jít do cíle, nebo do finishu, dámy a pánové. Na konci této mapy je za pánové, to konečně dorali tu dorovku, která se jmenuje Slendina Asylum, je konec této videjka, i konec téhle série, i konec playlistu, takže děkuju Kali a uvidíme se možná u dalších nových sérií i u dalších nových playlistů. Tu je Engie, tam byl i Slendina obraz, dámy a pánové, děkuji, že se mě sledovali, odebírali u této horovky. Tato horovka za mě je populární, má to více než 500 slednutí a více, jak u Slendiny, jakože novější dílu, i u starší dílu jste dali hodně lajků i slednutí. Za to děláci moc děkuji, děkuji, že se mě odebírali, že se mě sledovali, že se mi dali podporu a tak pro mě. Tahle hra je skvělá, je to sklárovka, ale bohužel dneska tahle série končí, bude i možná speciální videjko, možná to vydám. Jakože to spojím, bude speciální videjko i tohle videjko, to ještě nějak upravím, prostě je to sklárovka, za mě je to sklárovka, děkuji, že se mě odebírali, dávate mi lajky, podporujete pro mě, za mě je to sklára, i skvělý playlist, znamená pánové, na mém kanále to můžete znát, když tam máte playlist, jsou tam 42 videí a více, skoro 48 videí a více zaslaněny, jsou tam starší videa i novější videa, je tam Slendina Version, Slendina X, Slendina, myslím, že je Forest, i School, i Slendina Hilt, i tam přibude nová Slendina Asylum, je tam i celá rýnčka, i free, i celá dvojka. Takže jenom, že si užijte tohle videjko, je to like, odběr a zvoneček, to záleží na vás, mě lajky a slunky nejde, jde o to, aby se mu natáčet videa na YouTube, to jsem vždycky spokojený a pánové, bohužel jsme na konci, než mě, takže ničemu to nevadí. Dost mi nejde na pánové, dost, konec, respektive už to chci končit, takže děkuju Kali a uvidíme se možná u dalších nových sérií, u dalších nových playlistů, já jsem to chtěl natočit třeba tu novější Slendinu, ale bohužel ten na počítač, takže já počítač nemám, takže je to prostě konec toho playlistu, a nebo mě si tohle videjko užijete, dejte like, odběr zvoneček, to záleží na vás, takže děkuju Kali a uvidíme se u dalších nových horovek, tak zatím váci u dalších dílu nových horovek, ahoj, čau čau.